Pan František Hlaváč je generálním ředitelem společnosti Maniflex Česká republika. Dobrý den. Dobrý den. Možná bych měl říct si buongiorno, signore direttore. Výborně. My jsme firma, která má kořeny v italském Toskánsku. Před 50 lety pan Giuliano Mani založil firmu Maniflex. Byl to velký vizionář a chtěl se věnovat zdravému spaní. Za těch 50 let se firma dostala do 80 zemí světa a vlastní řadu světových patentů. Já myslím, že klidné spaní je důležité, ale že je také velmi důležité zdravé spaní. A to najdete právě u italské značky Maniflex.